Čím hlubší je nádech, čím hlubší je výdech, tuhle cítíme, jak se začíná zahrávat vzduch, který dýcháme. Postupně začneme spevňovat celé tělo. Nohu rozprostřeme, kotýval celou plochu na podložku. Spevníme chodníky. Spevníme lítka, spevníme kolena, spevníme stehna. Vytáhneme se přes přední stranu stehen vzhůru. Stáhneme jich, zatlačíme přirozeně na paty a protáhneme zadní strany nohu. A teď přineseme svoji pozornost na pánu a vytáhneme se od klíčky nahoru. Krásně srovnáme zády. Neprohýbáme se v petech, nevypínáme hrudní zbytečně rány. Zatáhneme ramena dozadu a dolů o uši a paže spustíme volně podél těla. Šíje je prodloužení páteře. Hlava je prodloužení šíje. Máte pocit, že vás něco tahá za temeno hlavy v smutu. Od kosteče přes páteř po temeno hlavy vám jde struna a ta vám rovná zároveň. Stojíte v pozici hory. Je to vzpřímená, zpevněná pozice. Na hlavu za pravé rameno, otáhneme levé rameno dozadu a dolů od levého ucha.
zůstaneme. Výdrž, dáme si na ně před první a půjdeme na paty. Spinal twist. Rotace v pase levý loket na pravé koleno. Rozpažíme. Spojíme dlaně, půjdeme na střed a výdrž. Pravý loket na levé koleno. Levé ruce sneme do zem a rozpažíme. Ale vidím, že je vaše hlava. Jestli si jíte teď vyzat, zapojíme stejně. Spojíme dlaně, půjdeme na střed, protáhneme paže za ramenou. A výdrž, hluboký předklon. Máme hluboký předklon. A přes výdrž dlaně na zem, pravá hlava. Levá noha ke středu.
držíme kolena, podíváme se dva jarovní předkloná. Hluboký předklon výdech. Obratel po obratě vzhůru, přidáme paži. A výdech, hluboký předklon. Jarovní předklon nádech. Přes výdech, čakaranda. Jenom nádech do kuby. A výdech, vás vytáhne z střed. Pojďme tu. Podíváme se dopředu, otevříme kolena, skočíme si hlavně, hluboký předklon nádech, hluboký předklon výdech, obratel po obratě vzhůru, přidáme paže. A výdech, hluboký předklon. Hlavní předklon nádech, přes výdech, čakaranda. Nádech do kobry. A výdech do střed. Dlouhé táhnutí, odehnutí, a hlavně dýchání a kolem. Jdeme ještě dvakrát, podíváme se dopředu, pokročíme kolena, podíváme se dělně. Rovný předklon nádech, páči se pětáhuj dopředu. A výdech, rovný předklon. Obratu, po obratu vzhůru, smrkujeme záda, přidáme paži. A výdech, rovný předklon. Rovný předklon nádech. Čataranga. Pevné centrum těla. Nádech do chodu. A podíváme se dole, hluboký předklon nádech, hluboký předklon výdech, obratem po obratem vzhůru, krásně se srovnáme, protáhneme, a výdech, hluboký předklon, přechoďte stejně, čelovi kolem, hluboký předklon nádech, přes výdech, čataranda, hluboký, držte pořád u těla, nádech do kuby, a výdech, střecha, to je ten první. Jenom přineseme těžiště ze střechy do té pozice vysokého prkna. Spevníme centrum těla a půjdeme na přechodní místo prkna. Tělo v jedné příčce. Pána vám napadá do ruce, jak se nevytahuje nahoru. Spevněte se, když to nezačne svůj váhu, začněte se obrstně na nohu. Když vytáhneme pánu šipku dozadu, k oknu, pozici do okýna. Odtlačte se od předloky. Protáhneme zadní stranu nohou, když a chyně do břicha. Neprodlíjeme se vedle. Znovu přesuneme ježiště dopředu nízké prkno, skrněte se, jsme na pravé překlopní nízké boční prkno. Vytáčíme se hodná, hlava vaše ve stropu, ty čá nad sebou. Do zvláda odlepnou nohu od země a udrží po rovně se zemi. Dobře, neprodlíjeme se vedle. Výborně, chvíla k sobě, přitáčíme se dopředu nízké prkno. Zapřete se opěstně na nohu. Neprodlíjeme se vedle, spevněte celé tělo, vydržte. Levé přelutí, vytáčka se směrem doprava. Pravou paži vytáhneme ke stropu. Do zvládna odlepí pravou nohu od země, udrží vodorovně se zemu. Prodýchneme pozici, spojíme chodidla, přetáčíme se dopředu. Nízké prkno. Ještě spevníme centrum těla a půjdeme na dlaně, vysoké prkno. Čakaranda. Lokty u těla. Nádech do kotě. A výdech do střechy. Výborně si otočíme pozici. Tak půjdeme do pozice vysokého prkna, položíme kolena nádech na zem, zvedneme se do pozice dítěte, povolíme. Uvolníme ramena, lopatky, paže, necháme pánu spadnout na paty, povolíme se jedno. Teď si protáhneme na zem, pak povolíme na paže, chytneme se zem za paty, vytáhneme pánu, Thank you.
Thank you.
Zvedněte záda, vytáhněte páva. Pažete stěnku, vaše záda je ve tříce. A teď je pravý okrát, přes levé koleno. My se vytočíme směrem od obrací pas. Obě ramena ve stejné rovině. To pravé rameno mezi výši než levé. Vytáhneme. Kdybyste cítili, že od posteče přes páč, pokud na hlavě vám bude stěna a máme dobrá záda. Povolíme, já si mám něco jedince napravo a překočíme se na kůži tak hodně, abyste dostali levé koleno na zem a levé křídlo. Vytáhneme paže ke stropu, zrovnáme záda a výhodně se přes pravé koleno. Tohoto cvičení vám upravuje tady stále ke střed. Protahuje vám stehna, upravuje pas, na páč. Zase ramena, v ideálním případě jedné třínce. Rovná záda, velká rotace v pasu. Cítíte protahování stehna. Povol, pravá noha do zadu. Levé křídlo v pravém čísle. Položte se přes levé stehno, možná se zemí očitečnou oknu trošku. Povolte záda, ramena. Uvolněte bedra. Protáhneme, paže na záda, zpětneme prsty, vytáhneme ukazováč a vytáhneme se na hru, zlepněme čelo od podložky. Jste pořád v palační pozici, je to náročný přechod. Všechny stejný a koncentrace celého těla, povolňte, dlaně na zem. Neprodejte se možný bedra, spadněte svůj přechod, pravou patu přitáhneme k sobě, jenom schopně do naší noze. Vytáhneme se pravou patu za bedra a mírně přitáhneme. Tak a teď musíme
první břeh vezmeme loky před kolena a srovnáme přechodky do jedné příjmy. Tak otočeme hrudní, hodně se prohneme v bedle, zatlačíme do vnitřní stran svých kolen a tím dostaneme naše pálky ještě více pod sebe. Na protahování vnitřní strany jste. Buď vlasou celou kolku na zemi, nestojíme na špičkách, celou kolku na zemi. Dáme se do na zem a teď půjdeme na špičku. Nácvik na bránu. Máme čtyři body, o které se opíráme. Tohle je jeden celek. Vnitřní strany jste přilepené na vašich pažích. Jdeme zpátky na celá hodinu. Hodíte žáby, protáhneme vnitřní strany jste. Nácvik na bránu. Poliční bránu. Dlaně na zem, špičky, pravá paka níží. Máme tři body, o které se opíráme. Vítáme se. Zkuste mít neustále kontrolu.
Jenom ten, kdo má sílu v paži, chce si ještě více vrtávnou břicho, dá si hladně vedle uší, palce se u uší, aby ta hlava vytáhla do pozice trubu. Nemusíte dělat, dokud je silné paže, pojďte spát v na tu nožku, pomalu se spouštíte, zapněte ty paže před třechou dolů. Tak a přitáhněte se kolena do výmíku, skřižte holeně, chytněte se za dárky a ty dárky přitáhněte níž. Zvrnosíme a zase kolena je trošku vyprává do vrta. Pojď se proukat, které se z vnitřní strany chodí dále, palce máme na vnitřní kolenici kolena na paži. Tak jenom přitáhneme ty chodidla po kolenu. Položíme je na pokožku, hlavně obrátíme si na dně stropu, ty kolena necháme volně spadnout do nižší strany. Ty se nám přirozeně protahují vnitřní strany s kolenem. Číslo, volně na sedmičku. Spojíme kolena, dáme si chodidla na šířku boku a necháme spadnout kolena na pravo, hlavu otočíme na levo. Přitáhneme si kolena do výmíku. Teď protáhneme pravou ruku do dálky, položíme ji na zem. To levé koleno přitáhneme ještě trošku více k sobě. A hezky protlačíme, ale přirozeně zároveň položíme. Levé koleno se chytneme do pravé dlaně, přetočíme ho na pravo. Hlava se vytáčí na levo. Povolíme zadní stranu nohou, povolíme boční strany stehnem. A půjdeme výš, povolíme svoji pánu, povolíme keče, spodní břicho, oblast kolem publiku, výš, kříž. Jdeme ještě níž, povolte vaše bedra a zároveň uvolněte vaše břicho. A půjdeme ještě níž, povolte váš hrudník, povolte ramena a teď uvolněte lopatky. Začneme uvolňovat záda. Obratel za obratelem. Směrem nahoru i směrem do sebe. Abyste cítili, že se vaše záda prosakují na podložku, že vaše tělo těžké. Znovu povolte ramena, povolte paži, povolte lokty, předloktí, závěsí a dlaní.
páteř. Tak aby vám to bylo příjemné, protřebené kolena, povolíme celé tělo, teď nebeře všechno.